Takže čaute lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude tutoriál, jak nafarmit coiny na update, který bude mimochodem dneska v 6 hodin a já to natáčím jakoby předčas a prostě vám to vydám až ráno nebo o půlnoci, uvidím. A dneska vám ukážu, jak si prostě nafarmit prostě dost coinů a abyste měli na update full coin, jako mám třeba já. Takže potřebujete k tomu docela dost silný pety, nad 100k, všechny. Doporučuji za Diamondy si kupovat Max Equip, ať máte co nejvíc equipu a nejlepší, když máte huge a exkluzivky. Pak na enchanty musíte mít enchanty dobrý, což třeba já tyko mám nastavený blbý. Takže dáte, jestli máte Midas, dáte coin 5 nebo coin 4, coin 3, jak záleží jak máte, a pak dáte Strong Pants 5. Ta power nemusíte mít, ale to je strašně OP, když třeba nevyměníte ta powerem. Pak se vyplatí magnet, protože jelikož mám málo slotu, tak dávám tady to na farmení toho coinu. To se taky myslím, že vyplatí. A když máte lepší pointy, já tyko nemám, tak se equipnete coin point 4, jo, tyko si equipnu 2. Tak jsme toto. A teleportneme se sem do 58. No a jak můžete vidět, tak docela dost to farmí a nafarmíte docela dobrý gemy. To jsem dělal videjko předtím. A vlastně za celou noc uděláte těch 500k, no, když máte takový pety třeba. Nemusíte mít max equip jako 60 a tak. Stačí mít třeba jenom 30, ale musíte mít dobrý pety nad 100k, no. Třeba tady ty stačí úplně bohatě. A nejlepší je to, když se napojíte s kámošema, jako třeba já tady. Jsem napojený s kámošema z Discordu, z našeho klanu. Mimochodem, kdo by chtěl jít do našeho klanu a sypal by do něj každý den 300 nebo 200k, kde to je minimálně 200k, tak tady VLP, nejlepší komunita od Varmyho. A stačí jenom chodit na Varmyho streamy na YouTube, na Twitchi a na TikToku, ale vybírá jenom z YouTube a z Twitche. Takže Varmyho YouTube, Varmy RBX a Twitch taky najdete Varmy RBX nebo LP Varmy nějak tak. A tam si to najdete. A on třeba jednou za stream vyčistí klub, nanese nový lidi, ale většinou do autu. Když chcete být nový, tak půjdete do autu, to je VLP2. A když budete sypat do autu, tak vás vezme sem a je to fakt brutální. Pomůže vám to docela dost, protože jak si můžete všimnout, tak máte walk speed plus 20% pet, walk speed plus 3%, drop rate plus 10% a pet damage 12%, což je fakt OP. A teďkom si budeme kupovat ze 115 milionů. Jsme v top 25 na světě. Za 115 milionů si budeme kupovat vylepšení. A takhle se nejlíp farmí gemy, no. Takže to je asi ono. A teda ne gemy. Coiny. A zítra bude update, takže bude shrnutí po updateu, natočíme videjko. Takže tak. A to by bylo asi všecko. K dnešku, takže asi čau a přeju vám ať přes noc, až budete farmit třeba na update, tak prostě ať máte co nejlepší pety, nebo třeba od rána farmit, ať máte na update max coinu. Já teda farmím přes noc, teďko je nějakých 8 hodin, točím to v pátek večer, natočil jsem dneska 2 videa a tady to chci vydat ráno hned, nebo možná i v jednu ve 2, uvidím jak budu to vzhůru. No a tady vlastně jsem s kamošema, tady to je kamera špeta a my jsme na privát serveru vlastně, no, který je, není tady ten Magda. A ty antička tady nevyhazujte, to dělá jenom Magor, to se fakt nedělá, máte to jenom na to, vyplatí se to dělat to, když na update se na to vyplatí, takže já jsem se tady locknul. Jo, locknul jsem se tady nějaký, aby se mohlo to, no.
by se mohl farmit zítra. Tak máme tu konžár a to by bylo asi všecko k tomuto videjku. Jestli se vám videjko líbilo, tak dejte like, odběr se zvonečkem a určitě nějaký komentářík. Děkuju vám a zatím čus!